Jako smutný zážitek byl konec války, bombardování, kdy jsme v noci mě maminka budila a museli jsme dolů do sklepa do takového nouzového krytu. No a jinak mám velký zážitek, když jsem poprvé viděl Černocha v Budějovicích džipu, protože tam přijeli Američani o 2 dny dřív než Rusové a museli pak odjet, takže Budějovice osvobodila Rudá armáda. Do školy jsem začal chodit na podzim 45 do Masarykovo na Špičáku. Měli jsme úžasnou paní učitelku Vickovou, která nás učila 2 roky. Měli jsme ji hrozně rádi. V Olomouci to bylo moc pěkný, protože jsem sloužil na hlásce. Měli jsme služby 16-hodinový, takže byly třeba 3 dopoledne za týden, kdy jsem mohl klidně do města. Bylo to moc hezky a chodil jsem do letního kina rád, tam hrál často Gustav Brun, takže to byl pro mě zážitek, tak tam jako to bylo pěkný, no. Ráno jsem se zbudil, v 6 hodin jsem jezdil na motorce do práce v letě. Pustil jsem si jako vždycky rádio. A tam Jiří Dinsbír, on nacháčkoval, to byl šéf Svazu mládeže, tehdy do 68. Pozdější minister zahraničí, to už jste asi slyšeli, to jméno. A ten hlásil, že jako jsou tady tanky a že nás přepadli Rusové. Já jsem si myslel, že to je ráno nějaká divadelní hra nebo nějaký takový záběr. No a teprve ve většině jsem tam, kde jsem zjistil, že je to pravda, že nás tady ty tanky přepadly. No, byl jsem samozřejmě nešťastný, bylo úplně evidentní, že nás zlikvidujou všechny, co jsme se stavili proti komunistům. A taky se to do roka stalo. No a zážitek, takový děsný zážitek byl, když druhý den sjížděli tanky z Domoradic. My jsme stáli tady u Porákova mostu, malou holku v kočáře. Tenkrát jsme si říkali, až bude chodit do školy, tak už se nebude muset učit ty nesmysly. No a ono se to všechno vrátilo ještě v horší podobě. No a když ty tanky tady projížděly městem, sváně jezdili na obrubníky a roztrhali chodníky a ve Věčný tam narazili do té vrby u společňáků a provokovali prostě, no. Tak to nebylo nic hezkýho a věděli jsme, co nás asi čeká. No a 17. listopadu se to v Praze takhle zvrhlo, jak tam zmlátili ty studenty. A tak jsme se proti tomu druhý den všude bouřili. Studenti začali jezdit po fabrikách, po zaměstnání všude. Přesvědčovali lidi, jak to všechno vlastně bylo. Tak jsme je podporovali a, no a došlo k tomuhle tomu převratu. Což bylo velice milý překvapení. Moc bych si přál, aby se nevrátili komunisti, protože to nebyl od fašismu žádný rozdíl. A dost jsem s tím jako v naší rodině, nechci říct trpěl, ale byl několikrát, byla rodina poškozená od otce až přes mě. A tak jsem rád, že dneska máme takovouhle svobodu slova a rád bych, aby to vydrželo, aby jsme se nebáli bojovat za tu svobodu.